vyty, výšku. Vyťaz, no, řízku. Je. Yeah. To je přesilovka. Kolik já mám? Se s čákou na ledečákách. Nebyl, já jsem přijal toho někdy kolem se půl osmí. Jo, jo, jo. Je! To je... Tak a teď ho tímhle můžu vydírat. Viděl, jo? Jo. Tímhle ho můžu vydírat, tak Peťo. Tak to má do prdele, to všechno solisti, tak buď vystřel, nebo to nahraj. Věď! Acha! Já a nás dvě. Má podstatu jen já, takže nemá takhle náhled, já. Vítám. To točíš tak vody a máš tam takový kus tady toho vrchu. Ale za jedno. Na téhle tý straně se stejně nic odehrává, tak já nevím. Tak jeď opito. On to pustí, ty jo. Oh, čistý. Pěkně rabinko. Tohle to jsou přihrávky, že bych z toho byl. S duchem. Dáme borec a konec, ale spadl jsem dolů tohleto.